Dobrý den. Hledáte dokonalý byt, kam se stačí jen nastěhovat? Tak myslím, že jste ho právě našli. Skrývá se v tomto obyčejném domě. Pojďte se podívat. Začneme kuchyní, na kterou navazuje prostorná spíš. Naleznete zde vše, co potřebujete, a navíc v jedničkové kvalitě. Sklo keramickou deskou Gorenje, horkovzdušnou troubu, myčku Bosch, mikrovlnku s grillem, kvalitní digestor a samozřejmě i lednici s mrazničkou. Byt se prodává tak, jak ho vidíte, včetně záclon, květin i dekorací. Srdcem bytu je odpočinkový kout. Zde můžete nádherně relaxovat a zároveň máte přehled po celém bytě. Jeho atmosféru podtrhuje zabudované akvárium či terárium, to záleží už na vás. A funkční krb, který vás zahřeje, kdykoliv budete potřebovat. Vše je dotaženo do nejmenšího detailu. Například vypínače jsou ve dřevě. Zde je místo na krbové dříví, jehož zásobu si můžete uskladnit i ve sklepě. Nebo vtipně skrytá filtrace a krmení pro rybičky. A zde ještě zbývá místo pro jídelnu, počítač nebo dětský koutek. Ložnice zůstává vybavena tak, jak ji vidíte. A abych nezapomněla, všechny omítky jsou vystuženy perlinkou a celý byt má podhledy se zabudovanými světly. A zde je ještě jeden volný pokoj, vhodný například jako dětský pokojík. A jak se říká, to nejlepší nakonec. Luxusní koupelna s výřivou vanou, doplněná světelnými efekty, sprchovým koutem, samostatnou toaletou a prádelnou. Vše ve stejném stylu a pěkně vedle sebe. Zaujal vás tento byt? Tak přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.